to vlastně k pánovi, co mi bude tonovat boční a zadní okna. A zadek úplně, nevím, co to půjde, co tam pán bude mít folii, ať někde vůbec vidět do kabiny. Je to věc, na kterou jsem hodně zvědavý, že celkově, jak je to auto černé a teďka mám tady průzračné okna, tak myslím, že to udělá hodně, ale jako fakt velmi hodně velký efekt, takže si už se na to nemůžu očkat. Enormní výhled do kabiny. Včera jsem si to nakonec přivezl a už byla tma, už jsem mi to nechtěl natáčet a nechal jsem to zatonovat na 5%. Jako to jsme se s borcem domluvili, že to bude asi nejlepší volba. A s tím, že chtěl jsem i ty boční okna, jak jsem říkal, pan mi to rozmluvil, že by byla nějaká bouračka nebo cokoliv, jednak policajti na to vidí, na místě by se to muselo strhnout. Kdyby byla nějaká bouračka, tak to může pojištěna za vinu mě. A tak pan prostě říkal, že to není úplně rozumné, tak mě dobré, mě to trochu vykecal. Toto, že prý momentálně je zatonované od výrobce nějakých 25%, 75% propustnost. Vlastně pozná se to tak, pozná se to tak, že je to takové zelené, jo, prostě proti tomuto je to do zelená. A co mě trochu zamrzelo, tak pan mě volal, že to je třetí auto, které on jako kdy tonoval, kdy nedokáže zatonovat ten zadek. Tady? Tam na spodku prostě není žádné místo na to tonování. Jednu folii musel strhnout, že to prostě nestíhal, však tam dal tu vodu, aplikátor, tak nestíhal prostě vytlačit bubliny. Tak to jsem řekl, že to teda se omlouvám, ale že na to, že tak to nechci, takže se pan to strhl a řekl, že to když tak někde jinde. A nebo ať to vymontuju, že mi kdo to nechtěl párat, to naprosto chápu, takže dneska, co se bude dělat, tak se jde vyndávat tento gist, ten fialový gist. No, viděl jsem nějaké dva způsoby, jednak tady jsou ty loketní operky, které jde jenom jedna strana vytáhnout, ta druhá je tam nějak zavlačkována. A buď to, že nějak na sílu úplně, to se mi nechce, anebo potom tam je taková zavlačka, to se vytáhne a jde to hezky vytáhnout. Práce tak na 5 minut, že pryč. Ty kokos, to ještě nejde. A nejde to, takže já to prostě dám do hejzlu a pak tam dám nějaké své prostě cvočky, takže to jdu odřezat. Tak to jsou ještě hlavní krytky. Ty se vyrvou na sílu, tady byl nějaký cvoček, ten mi ulétl, jeden je tady. Ten jsem někde pobral, třetí bude někde letat tady v kabině, ale najdu ho. Tak, toto máme a teďka, tak krás. Tak tady toto by se mělo vyšoupnout a teda naopak. Hodně silně to křuklo. Traně, ale to nehřeším. Tak, tam budu bez tak nějaké šruby. No jdu to uklidit, zkusím toto ještě montovat a volám pánovi, že dneska je ten den, kdy to dodělá. Škubu za to, já se tady fakt prohýbám a nic, vůbec nic. Tady bude nějaká zarážka, anebo že přes ty práky, je to. No a to se, jak to má vytáhnout. Mít moc akční kamery se nevyplatí, ono to mě budeme fakt vytáhnout, té lišty nebo co to tam je prostě, to fialové, že to přestříkáme na černou a vypadá to, že to už se bude asi řešit čelounění stropnice. Čo, ale chápeš to, že toto bylo černé, to mělo takovou barvu. Uvodě. Protože to vyblblo jako. To vyblblo, tady jde vidět, zamaskoval jsem si ty plastové věci a tady jde vidět, jak toto slunko vyžralo, jo. Mám jediné co. Všude jsem chodil, že chci nějakou barvu na látku, nic nemají, takže stříkám to normálně barva na kůži. Farba na kůži, černá. Ne. Pojde, pozor.
Dobré, je to také tvrdší, ale se nepes, jako zdaru nikdo na to nešel. Takže zatmavení okem, ale hotové. Dělalo se to nakonec na dvakrát, jeden pan řekl, že dokud jim to nevydělám, tak to neudělám, že to nejde, že špachtlama se nedostane nikam. Tak já jsem teda řekl, dobrá, tak já to dělám, když si co si pak pan neměl čas, tak jsem ještě šel za tím pánem, ten to teda dodělal. Není to jako vůbec špatné, jako vypadá to úplně, ašešmarja, vypadá to hlavně úplně jinak, vypadá to superově.